Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska si budeme povídat o komiksové sérii Sunstone, kterou napsal a nakreslil Štěpán Šejč a je to lesbická romance, která se odehrává v kulisách BDSM scény. A vyšla teďka nedávno třetí knížka, která uzavírá ten hlavní příběh a já jsem si říkal, že než to pojmout jako názor na tu trojku, což si stejně jako většina z vás nepustí, pokud nezná tu jedničku, tak bych o tom chtěl povídat spíš obecně, protože když se takhle řekne, že to je sadomaso komiks, tak vám můžou naskočit úplně jiný asociace, nebo můžete si prostě představit nějaký věci, které v tom komiksu vůbec nejsou a můžete ho jako třeba kvůli tomu minout, což by byla škoda. Protože i když se tu třeba řeší sadomaso, tak je to v prvé řadě výtečně napsaná vztahovka. Prakticky je to takhle jedna z mála romantiáren, jedna z mála komiksových romantiáren, který na českém jako trhu seženete. Jasně, máme tady třeba komiksy Pod dekou, kde je výborně vykreslená první láska, ale tam je to jenom část komiksu, že jo. Tady je, sledujeme vztah, který se nějak vyvíjí a vyvíjí se prosím vás z prostředí pěti knížek. A sledujeme ho od nesmělých začátků po postupný zbližování přes nějakou krizi až k usměřování. Jo, to tady Šejč má všechno naprosto bravurně, ale předbíhám. Než se blíž pustím do těch témat, tak si něco řekněme k samotnému vydávání. On totiž Sunstone původně vycházel na internetu, myslím na DeviantArtu, kde na sebe Šejč nabaloval právě tady tu BDSM komunitu a jelikož to mělo obrovský úspěch, tak to vydal knižně. Vyšlo celkem 5 paperbacků, který u nás se smrskly do 3 knížek. Jo? Takže první česká knížka má v sobě vlastně první a druhý díl, druhá česká knížka má v sobě třetí, čtvrtý díl a třetí knížka má v sobě pátý díl. Tady může být trošku chaos, když budu mluvit o tom, že se něco děje třeba v třetím dílu, tak dílem budu myslet to originální, když budu mluvit něco, že se děje v knížce, tak tím budu myslet český vydání, co je za ten chaos. Každopádně tím pátým dílem se ten příběh dvou hlavních protagonistek uzavřel, ale Sunstone jako dál pokračuje, že Šejčovi z toho plynou prachy, takže proč už by zařízl úspěšnou značku, ale bude se soustředit třeba na vedlejší postavy, na nějaký zase jejich romance, budeme zase sledovat tu BDSM scénu z trošku jiné perspektivy. Jo, takže série pokračuje, ale pokud si koupíte 3 české knížky, dostanete uzavřenou věc. Tak, teďka proč jít nebo nejít do Sunstone? Asi nejzajímavější pro mě na celé téhle sérii je právě prostředí BDSM, což je věc, která je v popkultuře dost často buď tabuizovaná, nebo se s ní pracuje hrozně jako špatně. Jo? Většině lidí naběhne takovej ten obraz dominy s bičíkem, která někoho mlátí, a to je tak všechno. U Štěpána Šejče prakticky tuhle scénu nenajdete. A velmi detailně provádí čtenáře celou tady tou scénou a celým tím vztahem. A ukazuje vám, že to může být spíš jako zpestření sexuálního života, že můžete dojít k nějakým intenzivnějším prožitkům, že můžete vybouřit svoje fantazie a tak dále a tak dále. To je téma, který se vyne všema těma knížkama. Každý se s ním pracuje trošku jinak. Vlastně na tom začátku my sledujeme dvě holky, které se seznámí na internetu. Píšou si spolu nějakou dobu a pak se rozhodnou, že by si spolu jako mohli trochu pohrát. Rozjedou se k sobě a Shade, zároveň nám tady boří i nějaký ty stereotypy. Jde to vidět na několika místech, že když se třeba vezme ta domina s bičem, tak většinou bývá prezentována jako taková ta tvrdá, nekompromisní, když ji někdo neposlechne, tak ho okamžitě zešlehá, vždycky musí být po ní. Tady naopak, když se kouknete na černovlásku, která očekává svou první subinku, tak je šíleně nervózní, kouše se dortu, chce, aby to dopadlo dobře, a když je nějaký nesouhlas, tak místo toho, aby vzala bič, tak se jako spíš snaží s tím protějškem domluvit a jasně si vyjasnit pravidla. Právě důvěra a vznik tady toho dominantně submisivního vztahu a jeho prohlubování je jako hodně velkým tématem celé té série. Nejvíc tady do těch stereotypů Šejč je asi ve 3., 4. díle, kdy si tam vyloženě připsal novou postavu, která se dozví, že její kamarádka na tomhle ujíždí. A ona představuje přesně takový ty běžný odsuzující reakce. Říká, ježišmarja, vy jste úplně uchylní a
to tě jako vzrušuje, když ti někdo mlátí, pak se potká s tou subinkou a úplně se diví, a ty jsi jako otrokyně, ale ty vypadáš úplně normálně, jak je to možný, ty přece máš být divná. No a postupně jako samozřejmě dochází k tomu názoru, že BDSM je vlastně strašně super a vzrušující, a to je možná jedna z věcí, která vás na to můžou začít dost štvát, že pomalu v každém díle na vás tohle šejč valí. Jo, furt posloucháte, jak je to super, jak je to skvělý, jak to ozvláštní vás sexuální život, jak byste se měli nechat svázat nebo někoho svázat. A odbourává ty tabu, boří ty předsudky, ale někdy je to až moc na sílu. A říkám si, komu je to vlastně určený, kdyby na tohle byly zaměřený, řekněme, první dva díly, tak v pohodě. Ale pokud se někdo dostane ke čtvrtému dílu, tak předpokládám, že ho baví ta vztahovka, že už se k těm postavám vytvořil nějaký pouto a že chápe, v jakém prostředí se teda pohybujeme. Jo? A nepotřebuju ve čtvrtém díle zase říkat, hele lidi, ale tohle je normální a neměli byste jako tady těm lidem nadávat do úchylu, protože já už to vím, protože jsem si přečetl 3 předchozí díly. Druhým obrovským okruhem Sunstone jsou postavy, které jsou ve všech případech naprosto perfektní. Ať už jde o ty dvě naše hlavní hrdinky, Liz a Allison, nebo o jejich kamarády, tak každá má pečlivě vybudovaný charakter. Dozvíte se, čím si prošla, jaký má obavy, kam v tom vztahu nebo v životě směřuje a jak třeba překonává překážky, které se na ní valí. Je to hodně pomalej komiks, je to hodně hluboká vztahovka, vy chápete, jak se ty postavy cítí, sympatizujete s nima, ty krize jsou tady přirozený a často, nebo další věc, kterou tady hezky Shade ukazuje, že třeba domina může v osobním životě působit tam pak jako strašně zranitelně a i třeba míň odolněji než ta její subina. Na to, že to je erotický komiks, tak je vidíme v práci, vidíme, jak třeba paří na počítači RPGčko. Prostě jsou to normální lidi. Jo, je to, jako byste sledovali prostě bandu z How I Met Your Mother, která sedí u stolu a probírají nové věci. Akorát je to zasazený tady do toho prostředí, ale ty postavy jsou pak uvěřitelné a perfektně napsané. To je pro téhle jako prakticky hlavní plus toho Sunstone, jo, jako pokud vás zajímá to BDSM a chcete si něco přečíst tady o té scéně, tak jak to asi je, já to nedokážu posoudit, tak si kupte jedničku, tam dostanete ten základní jako obraz, pokud vás ten vztah bude bavit, pokračujte veselé v dalších dílech, ale předpokládám, že jako pokud budete chtít pokračovat do druhé a třetí knížce, tak si vás ty postavy musí získat, což si myslím, že získají, protože jsou fakt skvělí a budete dál s nima prožívat ty jejich radosti a strasti. Třetím výrazným bodem Sunstone je kresba. Stačí, abyste si tím komiksem prolistovali a myslím si, že vás dokonale uhrane, protože Štěpán Šejč je opravdu pan výtvarník a je neskutečně boží. Už jste se s ním mohli setkat u nějakých česky vydaných komiksů. U White Wolf Borough vyšel Dead Vigil, což je jeho autorská taková jako superácká série. Kreslil nějaký bonusové stránky z Harley Quinn, kreslil jeho 4. Aquamana, kde byl skvělej. A tady si to naprosto užívá. On jako exceluje v mimice, ve výrazech obličejích, stačí, abyste se prostě podívali na postavu u stolu a okamžitě víte, jak se cítí, jakou má zrovna náladu, s tímhle si hraje naprosto náramně. Když pak přijde na ty postelové scény, tak hele, jsme v BDSM prostředí, je tu spousta svazování, jsou tu různý jako fetiš oblečky, kde se na to kouká krásně a on dokáže výborně vytvořit takový ten pocit toho erotického dusna, jo, aniž by vám třeba ukazoval zadky a prsa, jako to dělá velmi rád Manara. Tak změní třeba styl, začne být víc takový realistický, ta kresba může víc připomínat to, co vidíte na obálce a je to pecka. Jde taky na ten Sunstone hezky vidět, jak se jeho kresebný styl vyvíjí a jak víc zkouší různý věci. Třeba v té druhé české knížce hodně pracuje s tvarem bublin, když je ta postava naštvaná, tak třeba té bublině trošku změní tvar, dá tam nějakou lepku a takhle. V té třetí knížce, kde se řeší problémy ve vztahu, tak tohle třeba opouští a mnohem víc pracuje s vizuálníma metaforama, že když se třeba ta dvě postavy řeší konflikt, tak jsou znázorněny, že stojí na bojišti, nebo tam Allison sedí na židli a všude kolem jsou okvětní lístky, které znázorní tu nevinnost. A
strašně krásně si s tím vyhrává, strašně krásně to celý oživuje. Takže tohle jsou podle mě hlavní přednosti Sunstoneu. Jo, za prvé perfektně napsané postavy, o každé víte, čím si prochází, co má ráda, jaký má obavy, vedou mezi sebou naprosto normální, přirozený, až takový vogenovský dialogy. Je tu perfektně vykreslený vztah, který se vyvíjí a který prochází několika fázema. Řekl bych, že to je asi nejlepší vztahový komiks, který tady u nás vychází, ale vím, že existuje nějaká jako homo manga Gravitation, kterou jsem nečetl, takže nemůžu to porovnat. Z toho, co jsem četl, co vyšlo česky, je to opravdu asi jako nejhlubší vztahovka, která fakt jako zkoumá ty témata velmi pečlivě. Ukazuje se tu velká výhoda toho, že Shade píše svůj autorský komiks, nemá za zadkem editora, nepotřebuje se vlézt do 20 stránek amerického sešitu, takže klidně může jako 10 stránek nechat holky, aby něco tak jako naťukávali a kroužili kolem toho, protože to se děje i jako v běžném životě. Třetím okruhem je samozřejmě to BDSM, na kterém se mně strašně líbí, že ho vlastně detabuize, ukazuje ho tak, jak asi je, já to nedokážu posoudit, ale jako pravděpodobně je Shade v téhle oblasti dost aktivní a jako ví, o čem píše. Není to žádných 50 odstínů a je to celý naprosto božsky nakreslený. To byly hlavní klady a bylo by fér upozornit i na problémy, které jsem se Sunstoneem měl. Za prvé, už jsem to zmínil, je poměrně dost otravné, jak i ve čtvrté knížce do vás Shade pořád tlačí, jak je BDSM strašně normální a strašně super a bojuje proti těm předsudkům, když už podle mě je čtenář v takové fázi, že tohle nepotřebuje. Za druhé, má to extrémně pomalý tempo a prakticky je to jenom vztahovka. A když už čtete jen 300-400 stránek vztahu, tak to místy působí dost zdlouhavě. Jo? To tomu trošku škodí to český vydání, který má, že jo, v jedné knížce dva díly, takže je to fakt jako dlouhý, než se tím komiksem propoušete. A když jsem četl třeba právě tu druhou knížku a tu trojku, čtyřku, tak už, a chtěl jsem si to dát na jeden zátah, tak už jsem s tím měl fakt jako ke konci problém, protože to jsou jenom pocity. Jo, fakt jako děj tu téměř není. No a to je vlastně všechno. Jinak ten komiks po všech stránkách funguje, to, co si dal za cíl udělat, tak to dělá. Nabídí vám fakt jako perfektní vztahovku v poměrně neotřelých kulisách, jo, díky které na sebe sbírá pozornost. To je pro dnešek všechno, díky, že jste koukali a komiksu zdar!